Čísla. Slovenština. Čísla. Slovenčina. Nula. Nula. Jeden. Jeden. Dva. Dva. Tři. Tri. Čtyři. Štvorka. Pět. Pět. Šest. Šest. Sedm. Sedem. Osm. Osem. Devět. Devět. Deset. Desať. Jedenáct. Jedenáct. Dvanáct. Dvanáct. Třináct. Trináct. Čtrnáct. Štrnáct. Patnáct. Petnáct. Šestnáct. Šestnáct. Sedmnáct. Sedemnáct. Osmnáct. Osemnáct. Devatenáct. Devätnásť. Dvacet. Dvacať. Třicet. Tricať. Čtyřicet. Štyricať. Padesátka. Päťdesiat. Šedesát. Šesťdesiat. Sedmdesát. Sedemdesiat. Osmdesát. Osemdesiat. Devadesát. Devadesiat. Sto. Sto. Tisíc. Tisíc. Milión. Milión. Miliarda. Miliardy. Nezapomeňte odebírat náš kanál. Nezabudnite odoberať náš kanál.